Kristiáne, vy jste letos poprvé dokázali Mladou Boleslav porazit, hrálo se ve vyšším tempu, více emocí, byl ten zápas důkazem toho, že vlastně play-off je jiná soutěž? Tak to, ten play-off je úplně něco jiné, čiže jako tým jsme se připravovali o mnoho více a soustředili jsme se na našu hru, aby jsme podali každý jeden hráč na 100% to utkání, čiže já jsem velmi rád, že hráči sa obetovali aj kvôli mojim chybám a potom som rád, že som nejako to otočil a ja pomohol týmu. Byli klíčem k té výhře rýchle reakce vaše na góly soupeře? Tak o tom to je playoff, že keď dostaneš gól, proste hneď sa nastaviť a pokračovať ďalej a my sme toto zvládli dneska bravúrne a takisto bráne Dome zase nás podržal neskutočne, čiže môžeme na ňom stavať a to je to najdôležitejšie pre náš tým, že ten Dome nás podrží. Kromě Dominika Furcha to budou, ale asi i přesilovky, souhlasíš? Tak určitě, jsem rád, že nám to tam padá, ale důležité je to, že jako hráme 5-5, tak jsme rádi, že jsme si vybojovali ty přesilovky z těch 5-5, že jsme se tlačili do té brány a to byl ten klíč úspěchu. Jednu z těch přesilovek si proměnil ty, chtěl si to takhle vystřelit tím golfákem, jak jsi sjížděl ten kruh, možná i s vědomím, že jsi byl předtím třikrát na trestné lavici. Tak určitě hlavně hlavě celý čas jsem si vral, i když jsem byl na té trestné na střídačce celkově hře, že prostě musím se soustředit, chcem pomoct tomu týmu. A jedině jako pomůžem, je dám góla, alebo ty maličkosti v detailech pomůžem tomu týmu. A jsem velmi rád, že mi to tam padlo. A fakt vravím, že ta karma se otočila na moju stranu a celkově na náš tým. Pomůže týmu i vyhraná bitka, kterou jsi taky prezentoval? Keď mám popravdu podaj, veľmi som sa nechcel ani pobiť, ale keď už prišiel ten hráč za mňou, veľakrát už niečo naznačoval aj predtým, aj viacerí hráči, čiže už keď som v tom bol, tak moja úloha bola to, čo som spravil. Ty emoce byly vysoký už od první třetiny, dá se něco podobného očekávat i zítra? Určitě ano a myslím si, že ty emoce budou ještě vyhrotenější a pojďme si za tým vítězstvím.